Trénink sluchu v přírodě. Dokážete zaslechnout zpěv králíčka obecného? Tento pták vážící sotva 6 gramů patří k nejmenším v Evropě a zpívá tak vysokým hláskem, že se dobře hodí protest sluchu. Jeho tiché cici-ci cici zní skoro jako vysoké pískání v uchu, jaké mnozí z nás občas na pár vteřin slýchají kvůli vnitřním procesům v těle. S přibývajícím věkem vyšší frekvence přestáváme vnímat. Svět ptáků tak pro nás postupně utichá. Je náš sluch celkově zakrnělý. srovnává člověk své schopnosti se schopnostmi zvířat, může ten dojem získat. Některé internetové stránky se například nezdráhají tvrdit, že psi slyší vyšší frekvence až 100 milionkrát lépe než my, to je samozřejmě značně přehnané a naše uši z toho vycházejí jako dost nanicovaté orgány. Co říkají fakta? My, lidé slyšíme zvukové vlny o frekvenci od 20 do 20 tisíc herců, psy od 15 do 50 tisíc herců. Náš sluch není tak extrémně špatný, jen zkrátka neslyšíme nic nad 20 tisíc herců. Tedy v oblasti, ve které je svět pro psy ještě plný zvuků. Když už se uvádí nějaký faktor, je smysluplný jen ve vztahu k hlasitosti. Zde nad námi psi mají převahu i kvůli větším ušním bodcům. Rozdíl si můžete snadno vyzkoušet, když si k uším přiložíte mističky z dlaní. Účinek je značný a může se vám osvědčit i při procházce lesem. Na větší vzdálenost tak uslyšíte tižší ptáky nebo třeba srnku, která opatrně kličkuje větvovým. V souvislosti s ušními boltci se ukázalo, že do říše mýtů patří i další rozšířené tvrzení. Psi a někteří další savci prý slyší lépe než my, protože dovedou natočit uši ve směru, odkud zvuk přichází, na rozdíl od nás. Co se týče boltců, je to každopádně pravda. Pohybovat jimi dovede odhadem jen 10 až 20 lidí. Tyto pohyby jsou navíc rudimentární a neumožňují sklopit uši dopředu. Nejnovější výzkumy však ukazují, že jsme se dosud až příliš soustředili na vnější znaky. Neboť my všichni dovedeme velice dobře nasměrovat uši podle potřeby, jen k tomu dochází uvnitř. Uplatňují se zde zároveň naše oči, jak zjistil Curtis G. Gruters, neurolog z Dukeovy univerzity v Severní Karolíně. Zkoumal 16 osob, které seděly v zatemněné místnosti. Mohli se tak soustředit na barevné LED diody a jejich úkolem bylo sledovat je očima. Ku podivu se ale jako první nepohybovaly jejich oči nýbrž ušní bubínky, které se natáčely ke světelným bodům. Opouhých 10 milisekund později je následovaly oči. Dalo by se tedy říct, že oči a uši reagovaly na objekt synchronně. Podstatný zde není časový rozdíl, ale samotná schopnost našeho sluchového orgánu na něco se zaměřovat, již si do té doby nikdo nevšiml. Ještě překvapivější je, že se přitom uši neorientují podle zdroje zvuku, ale podle objektu, na který se snaží zaostřit oči. Jak Grutersovy studie jasně ukazují, o schopnostech svého těla se máme nadále co učit, a i naše údajně nevýkonné a nepohyblivé uši nás svými možnostmi mohou stále ještě překvapit. Podobně jako oči můžete trénovat i své uši. Tyto dva smysly jsou, jak jsme si právě popsali, neoddělitelně spjaté. Stačí k tomu jednoduše pozorně naslouchat zvukům v přírodě a akusticky se rozhlížet. Já mám například rád hlas datla černého. Možná proto, že vím, že pro svá hnízda v dutinách potřebuje staré silné buky a kvůli nedostatku vhodných stromů je teď vzácný ale možná také jen kvůli jeho působivé velikosti a hezké rudé čapce z peříček. Každopádně mě dodnes vždycky potěší, když slyším jeho radostné krik krik kry Stejně jako krok krok krkavce velkého, který byl do konce 20. století v pohoří Aifl považován za vyhynulého, anebo nezaměnitelné hlasy jeřábů, když na jaře a pak opět na podzim po tisících táhnou nad naší hájovnou. Protože tyto ptačí hlasy patří k mým nejoblíbenějším zvukům vůbec, vnímám je i tehdy, když pro mnoho jiných lidí zanikají v okolním šumu. Volání jeřábů mi například do vědomí proniká i skrz trojité sklo, odizolované stěny a večer puštěnou televizi. To potom rychle vyskočím z pohovky a utíkám ke dveřím, abych si její venku vychutnal v plné hlasitosti. Vnímat přírodu sluchem zřetelněji by neměl být problém pro nikoho. Vzpomeňte si na jiné každodenní zvuky, které jste si časem naposlouchali, jako je vyzvánění telefonu nebo zvuk zprávy přijaté přes WhatsApp. Pokaždé znovu mě pobaví bezděčné cuknutí spolucestujících na nádraží nebo ve vlaku, kdykoliv se někde takový tón ozve, třeba i úplně potichu. Protože si jej většina lidí, včetně mě, nenastavuje individuálně, znějí všechny telefony jednoho výrobce stejně. Vycvičíte-li své podvědomí stejným způsobem na zvuky přírody, budete snadno schopni akusticky držet krok s mnoha našimi zvířecími bližními.